zápas byl určitě těžký, co jsme s tím počítali. Musím pochválit kluky za to, jak to zvládli v první řadě. Utkání čekali jsme, že na nás vlítnou. V tom prvním zápase, co jsme absolvovali, tak jsme čekali, že vlítnou. Naopak hráli trošku pasivněji, což bylo fajn, protože jsme se s tím rychle vyrovnávali, nebo celkem se rychle vyrovnali s tím. Čekali jsme agresivní hru, měli jsme co připraveného, zareagovali jsme celkem rychle, což bylo dobrý. Utkání se vyvíjelo dobře, kluci plnili to, co měli. A tak, jak s kolegou trenérem vždycky vyzdvihujeme, budeme hrát na náš herní projev, tak to se dařilo. Což je fajn, je to samozřejmě příprava, tak to i berem. Byly to náročné 4 zápasy. V podstatě jsme se vrátili z turnaje jednou a plynule jsme přešli do druhého. Takže hodně zápasů a hodně dobrých zkoušek pro kluky. My jsme dbali na to, aby náš herní projekt se posouval výš a výš. Takže jsme to brali zápas od zápasu. Samozřejmě to je pořád to příprava, takže to je kostrbatý. Jsou tam lepší momenty, horší momenty. Ale v celkovém hodnocení, když si to vezmu teď, tak jak jsme dbali na ten herní projev, to se nám líbilo. Trenér zmínil herní projev a já bych chtěl podotknout jenom, že jsem velice spokojen s tím, jak herní projev u těch mladých hráčů, kteří přišli a jsou tady krátce, za tak krátkou dobu, jak se projevovali v zápase. To je pro mě takový ten největší poznatek tady z těch dvou turnajů, že opravdu kluci se každým zápasem zlepšujou. No a jsem mile překvapen některých těch mladých hráčů, že tady toto perfektně zvládli. To bych zmínil jako takový největší plus tady těch dvou turnajů, které jsme absolvovali. Amateurů klub, amateurů klub, a jsme všichni bažantí, hej!